renovovaný zámek Čechy pod Kosířem. Hoši v Bugatce, nebo co to je? V Čechách pod Kosířem vodí, tady tato červená je. Tady je pohled na tu červenou věž, která tady ve vodí. Pili do zámku. Tady je písací stolek. Jo, to tak můžu přečíst. Dobrý den, vážení návštěvníci. Vítám vás na zámku v Čechách pod Kosířem. Zámek v Čechách pod Kosířem je spolu s parkem majetkem Olomouckého kraje a spravuje jej vlastivědné muzeum v Olomouci. Jeho historie je spojena především se šlechtickým rodem Silva Taruka a jedním z nejslavnějších malířů 19. století, Josefem Mánesem. Na našem zámku můžete spatřit největší sbírku jeho obrazů, které na tomto zámku opravdu vznikly a jsou zakomponovány do zámeckého interiéru. Ardová galerie. Ardo dokument. A krásná kachlová kamna. Takže maturitní svěcení Františka Josefa. Což asi nemuselo být příjemné pro ostatní obyvatelé.
obyvatele tady tohoto panství a označovali to za arbarský. A také část máme z toho obrazu, aby vlastně zachránili fotografie. Kratička Josefa II. A jeho synu v zámeckém parku. Posledním pánem tohoto panství byl právě jeho poslední syn, František Arnošt, přezdívaný Toto, který zemřel v roce 1943. Své panství chtěl přenechat svému bratru Egbertovi, ten se ovšem nepřiznal české národnosti. Panství mělo poté připadnout jejich bratranci, ten ovšem zemřel v druhé světové válce a proto byl zámek vyvlastněn. Když ještě odejdeme, tak mám pro vás takovou otázku, jestli pak víte, na co sloužila tady ta věc. Na vysouvání vozu. Právě, že když byli celý den v vysokých volinkách, tak právě tam se tam špičku a pomocí toho mechanismu se střídali právě ty vysoké volinky. Nízko na konci naší prolivky a doufám, že se vám zámecký interiér líbil. Děkuji vám za pozornost. Ještě bych vás ráda poslala na procházku do zámeckého parku. Můžete se jít podívat také do oranžerie, kde teďka je levandulová kavárna. Tak já vám děkuju a jestli mě vám potom dáte do toho do sebe.